Hezký dobrý den. Vítám vás u 179. dílu Vesmírných výzev. Dnes bude řeč o červencových událostech. Začneme premiérovým startem nové evropské rakety Ariane 6. Podíváme se na havárii Falconu 9 a rychlý návrat do služby. Chybět nebude ani přesun centrálního stupně rakety SLS. Další téma rozebere zrušení roveru Viper. Podíváme se na úspěch japonské rakety H3. Připomeneme si start turecké komunikační družice. Na závěr nás bude čekat start těžkého Atlasu 5 na vojenskou misi. Devátého července ve 21 hodin našeho času, tedy jen s hodinovým zpožděním oproti plánu, přišel první start rakety Ariane 6. Nová evropská raketa odstartovala ze zbrusu nové startovní rampy na kosmodromu ve francouzské Guajáně v konfiguraci Ariane 62. To znamená, že byla vybavena dvojicí pomocných motorů na tuhé pohonné látky. Pokud by vynášela těžší náklad nebo letěla na náročnou dráhu, dostala by 4 tyto motory. Taková verze se označuje jako Ariane 64. Na raketě samotné i její rampě má podíl také Česká republika. Za všechny jmenujme alespoň 3 firmy. Společnost ATC Space Sklatov vyrábí prstence pomocných motorů, ale i některé díly pro centrální stupeň. Firma MCE Slaný se postarala o deflektor spalin. Ten na rampě odklání horké spaliny z vertikálního do horizontálního směru. Společnost Unex z Uničova zase dodala masivní podvozky, na kterých se posouvá velká obslužná věž. Díky českému zastoupení se česká vlajka dostala také do loga Ariane 6. Raketa Ariane 6 má Evropě vrátit samostatnost při vynášení větších nákladů. Oproti své předchůdkyni, Ariane 5 má být levnější. Stejně tak dvě různé verze nosiče umožní ekonomičtější využití jejich možností. Vzletová fáze byla bezchybná a všechny stupně fungovaly vzorně. Dosažením parkovací oběžné dráhy byla splněna první fáze testů. V rámci té druhé provedl horní stupeň změnu oběžné dráhy. Poté, zhruba hodinu po startu, v rychlém sledu, vypustil všechny družice. Celkem bylo na palubě 17 nákladů, ale některé měly zůstat spojené s horním stupněm. Mezi vypuštěnými družicemi byla také slovenská GRB Beta, nástupce úspěšné GRB Alpha. Jak už její název napovídá, zaměří se na detekci gamma záblesků, mimořádně jasných jevů, jejichž podstatu zatím věda úplně neprozkoumala. Už hodinu po vypuštění se družice ozvala pozemnímu středisku. Zatím se zdá, že GRB Beta úspěšně funguje.
Po splnění druhé fáze měla raketa z velké části hotovo a přešla do experimentálního režimu. Inženýři si chtěli ověřit její chování v podmínkách mikrogravitace. Ačkoliv systémy prošly důkladnými zkouškami, některé věci se prostě na Zemi otestovat nedají. V rámci zkoušek byl proto horní stupeň vypnut, včetně pomocných jednotek APU. Inženýři poté zkoušeli jednotlivé systémy oživit. Na horní stupeň čekal ještě třetí zážeh. Ten jej měl stáhnout z oběžné dráhy. Na cestě do atmosféry se měla odpojit dvě experimentální návratová pouzdra. Jenže během oživování a přípravy na zážeh došlo k problému na jednotce APU. Ta je přitom nezbytná pro fungování motoru Vinci. Deorbitační zážeh byl proto vynechán. Pokud by horní stupeň zůstal na oběžné dráze v tomto stavu, hrozilo by, že po čase jeho nádrže prasknou vlivem vnitřního tlaku. Stupeň proto provedl pasivaci nádrží. Otevřel ventily a nechal uniknout kapalný kyslík i vodík. Bylo zhruba 23:10 našeho času a stupeň byl v té době nad Švédskem. Nacházel se 580 km nad zemí a jelikož na něj stále svítilo slunce, mohli pozorovatelé z České republiky i Slovenska pozorovat zajímavý jev. Nebyla to mimozemská invaze, ale rozptyl a odraz slunečního světla na vypouštěném obsahu nádrží. Kvůli neprovedenému brzdícímu zážehu neproběhlo ani odpojení obou návratových pouzder, které by nedávalo smysl. Tato událost by neměla mít vliv na přípravu dalších startů raket Ariane 6. Ten nejbližší nás čeká možná ještě letos. Nákladem bude francouzská vojenská družice CSO-3. Dvanáctého července ve 4:35 našeho času odstartoval Falcon 9 z rampy SLC-4E. Na Vandenbergově základně v Kalifornii začala mise Starlink 9-3. Nákladem bylo 20 kusů družic, přičemž 13 z nich zvládne přímé spojení s mobilními telefony. První stupeň byl použit po 19. a úspěšně přistál na mořské plošině Of course I still love you. O startech misí Starlink se v našem pořadu většinou mluví až v bloku Kosmonautika v kostce. Mise Starlink 9-3 dostala samostatné téma, protože byla neúspěšná. Projevilo se to už při prvním zážehu horního stupně. Zatímco stupeň uháněl vstříc oběžné dráze, bylo na záběrech z kamer vidět velké množství bílých chuchvalců. Ty se tam objevují běžně, ale tentokrát jich bylo mnohem více než obvykle. Chvění při práci motoru totiž uvolnilo svorku, která držela na svém místě přívodní potrubí k tlakovému senzoru. Potrubí se uvolnilo, prasklo a začal z něj unikat kapalný kyslík. Ten expanzí stuhnul a vytvořil zmíněné chuchvalce. Horní stupeň ještě dokončil první zážeh, ale únik pokračoval i během přeletové fáze. Unikající kyslík tak podchladil některé části motoru. Když se horní stupeň pokusil o druhý zážeh, došlo k selhání motoru. Družice byly vypuštěny na výrazně nižší dráze, než byla ta plánovaná. S nejvyšším bodem dráhy bylo vše v pořádku. Nejnižší bod však nebyl 286, ale jen 138 km vysoko.
Družice tak při každém průletu nejnižším bodem prudce zpomalovaly. Okolní prostředí jim totiž kladlo velký odpor. Nejvyšší bod dráhy jim pokaždé klesl o zhruba 5 kilometrů. Firma sice zkusila narychlo opravit jejich software, aby se zvýšil tah jontových motorů, ale byl to marný boj. Všech 20 družic zakrátko zaniklo v atmosféře. Tato nehoda také ukončila mimořádnou sérii 334 startů raket Falcon bez nehody. Federální letecký úřad pozastavil další starty těchto raket, dokud se nevyšetří příčina. Nehoda však přišla ve velmi nevhodnou dobu. Na startech Falconů je momentálně závislé třeba zásobování stanice ISS lidmi i nákladem. Firma SpaceX měla díky stovkám startů k dispozici obrovské množství dat a zkušeností. Že byla příčina v uvolněné svorce, se podařilo zjistit poměrně rychle. Jelikož tato část potrubí není k provozu motoru nezbytně nutná, tak ji SpaceX odstranila. Funkčnost takto upraveného motoru poté vyzkoušela na základně MacGregor. Už 25. července firma předala federálnímu leteckému úřadu výsledky svého vyšetřování. Protože úřad uznal, že při nehodě nebyla ohrožena bezpečnost veřejnosti, dovolil Falconům návrat do služby. Samotné vyšetřování bude stále otevřené, ale rakety mohly začít opět létat. Návrat Falconů do služby přišel už 27. července. 15 dnů a 3 hodiny po nehodě. Července, když si svět připomínal 55 let od startu mise Apollo 11, začal na Michoud Assembly Facility vývoz centrálního stupně rakety SLS. Tento hardware je určený pro pilotovanou testovací misi Artemis 2. Ta by měla odstartovat příští rok na podzim a na palubě lodi Orion bude čtyřčlenná posádka. Budou to po více než půl století první lidé, kteří se podívají k měsíci. Druhý vyrobený centrální stupeň rakety SLS byl s pomocí kolových transportérů uložen do člunu Pegasus. Ten poté s pomocí doprovodných lodí vyplul od New Orleans na volné moře směrem na Floridu. Července 23. se člun Pegasus dostal na dohled od Kennedyho kosmického střediska. Transportní člun opatrně zakotvil ve zdejším přístavu a začaly přípravy na vyložení stupně. Července 24. začal vývoz ze člunu Pegasus do haly VAB. O přesun 65 metrů dlouhého stupně s průměrem 8,5 metrů se opět starali kolové transportéry. Cestu nadměrného nákladu nezastavila ani krátká, byť prudká dešťová přeháňka. Centrální stupeň zamířil do haly VAB, kde bude několik týdnů uložen. V průběhu podzimu se ze startovní rampy vrátí mobilní vypouštěcí plošina. Poté na ní začne v hale VAB skládání druhého exempláře
rakety SLS. Na evropský kosmodrom ve francouzské Guajáně připlula loď Canopé. Z Evropy sem přivezla transportní kontejner ukrývající družici Sentinel-2C. Ta má v září odstartovat na poslední raketě Vega. Rover Curiosity na Marsu studuje koryto Geddes Vallis. Geology zaujalo pole světlých kamenů a rover přes jeden z nich přejel. Kámen prasknul a odhalil čistou síru. Ta zatím ještě nikdy nebyla na Marsu objevena. Ve sloučeninách samozřejmě ano, ale v čisté formě nikoliv. Vědci nyní budou studovat, zda kámen vznikl zde, anebo zda sem byl v historii přesunut, třeba během povodní. Evropská kosmická agentura rozběhla přípravné práce mise Ramses. Ta má v roce 2029 dorazit k planetce Apophis, kterou bude čekat blízký průlet kolem Země. Vědce zajímá, jak působení naší planety ovlivní povrch planetky. Mise má být oficiálně schválena až příští rok na podzim, ale to by se nestihl její start. Kvůli časovým omezením totiž musí odstartovat v roce 2028. ESA proto přeorganizovala své plány, aby se projekt mohl rozběhnout. Časová i finanční úspora má být dosažena využitím technologií z mise Hera. Raketa Super Heavy B-12 podstoupila 15. července statický zážeh. 33 raketových motorů Raptor hořelo tak dlouho, jak mělo. 70 metrů vysoká raketa se poté vrátila zpět do montážní oblasti. Starship S-30, která má letět na pátý integrovaný let společně se Super Heavy B-12, provedla svůj statický zážeh 27. července. Při tomto zážehu bylo zapáleno všech 6 raketových motorů Raptor, které hořely zhruba 5 sekund. Dvanáctého července byla od Mezinárodní kosmické stanice odpojena nákladní loď Cygnus. V rámci mise NG-20 tu pobývala 161 dnů. Na své palubě měla kromě jiného i 5 malých návratových pouzder. U nich se testovala odolnost materiálů při návratu do atmosféry. Firma Rocket Lab se pochlubila 2 fotkami z přípravy rakety Neutron. Vidíme zde panely aerodynamického krytu a také nádrž na pohonné látky. Ruský výrobní závod NPO Energomash oznámil, že testy raketových motorů RD-191M byly dokončeny. Tyto motory mají pohánět rakety Angara A5M. Rover Perseverance objevil na Marsu kámen, který dostal jméno Chejava Falls. Analýza pomocí palubních přístrojů ukázala, že obsahuje organické látky. Zajímavé jsou také milimetrové útvary, které dostaly přezdívku leopardí skvrny. Něco podobného na Zemi vytvářejí bakterie. Vědci označili kámen Chejava Falls za nejzajímavější, s jakým se Perseverance zatím setkala. Důkaz života na Marsu to však stále není. Perseverance prozkoumala kámen Chejava Falls, jak jen mohla. Rover z kamene odebral vzorek, který se má dopravit na Zemi. Teprve až po analýze v pozemských laboratořích bude jasněji. Zástupci NASA a Boeingu dokončili zkoušky manévrovacích raketových motorů na servisním modulu kosmické lodě Starliner. Datum návratu dvoučlenné posádky v této kosmické lodi zatím nebylo stanoveno.
Při zkouškách se simulovaly manévry, které bude loď provádět během odletu od stanice a návratu na Zemi. Nazbírané údaje se porovnávaly se zkouškami provedenými na Zemi. Experti se také zaměřili na už dříve známé úniky hélia. Sunita Williams a Barry Wilmore si zatím začali chystat své skafandry. Třetího července vystoupili ze stanice Tiangong do volného prostoru čínští kosmonauti Ye Kuangfu a Liz Hung. Jejich výstup trval 6 hodin a 32 minut. Dvojice instalovala třeba ochranu proti kosmické tříšti. Třetího července v 10:55 našeho času odstartoval Falcon 9 z rampy SLC 40. V rámci mise Starlink 8-9 bylo na oběžnou dráhu dopraveno 20 kusů družic. 13 z nich se umí spojit přímo s mobilními telefony. První stupeň byl použit po 16. a dokázal přistát na mořské plošině a Shortfall of Gravitas. Července v 6:03 odstartovala z Vandenbergovy základny raketa Alpha s 8 CubeSaty. Ty pocházely od NASA i amerických univerzit. Jejich úkoly sahají od průzkumu atmosféry a ionosféry až po testy nových technologií. Šlo o 5. start rakety Alpha, která si připsala teprve 2. úplný úspěch. Července v 0:30 proběhl start rakety Dlouhý pochod 6A. Z kosmodromu Tchaj-Yuan letěly na oběžnou dráhu 2 družice pro pozorování Země. Tchien-Huey 5C a 5D. Července v 1:40 odstartovala raketa Hyperbola 1. Z kosmodromu Tiu-Chuan vynášela 3 družice Yin Yao 1 pro meteorology. Raketa však při práci 4. stupně selhala. Července v 5:03 proběhl start rakety Dlouhý pochod 4B. Z kosmodromu Tchaj-Yuan letěla na oběžnou dráhu družice Kaofen 11.05 pro sledování Země. Července v 7:45 odstartoval Falcon 9 z rampy LC 39A. Pro rakety Falcon to byl návrat do služby po nehodě. Nákladem mise Starlink 10-9 bylo 23 kusů družic. První stupeň rakety byl použit po 17. a přistál na plošině Just Read the Instructions. Července provedla SpaceX hned 2 starty raket Falcon 9. Nejprve v 7:09 odstartovala mise Starlink 10-4. Z rampy SLC 40 bylo vyneseno 23 kusů družic. První stupeň letěl po 14. a přistál na plošinu A Shortfall of Gravitas. Července v 11:22 vyrazil Falcon 9 na misi Starlink 9-4. Z Vandenbergovy základny bylo vyneseno 21 kusů družic. SpaceX tak během zhruba 27 hodin využila všechny rampy, které má pro rakety Falcon k dispozici. První stupeň tentokrát letěl po 7. a přistál na mořské plošině Of Course I Still Love You. Americké vozítko Viper k měsíci nepoletí. Agentura NASA oznámila, že ruší jeho misi.
Na vině byly rostoucí náklady a také zpoždění. Start roveru, který měl původně proběhnout už v loni, se posunul na letošní podzim. Ani to se ale nestíhalo a vypadalo to na odklad na příští rok. Ani Lander Griffin od firmy Astrobotic, který měl rover dopravit k jižnímu pólu měsíce, na tom nebyl o moc lépe. Když začalo hrozit, že bobtnající rozpočet mise začne omezovat ostatní projekty, musela NASA přijmout nepříjemné rozhodnutí. Agentura nejprve téměř dokončené vozítko nabídla soukromým firmám či mezinárodním partnerům. Pokud se o něj nikdo nepřihlásí, bude Viper rozebrán. Aby se minimalizovala finanční a časová ztráta, využijí se přístroje i palubní systémy na jiných misích. Lander Griffin by pak měl k měsíci vyrazit bez roveru, aby předvedl svou demonstrační misi. První start druhého pololetí roku 2024 obstaralo Japonsko. 1. července v 5:06 odstartovala z kosmodromu Tanegashima raketa H3. H3 raketa 3号機 は 2024 年7月1日12時6分42秒に Tanegashima 宇宙センターから打ち上げられました。Šlo o její celkově třetí start. Zatímco ten první z loňského března skončil havárií, druhý z letošního února už byl úspěšný. Tahle mise tedy měla rozhodnout, zda nová japonská raketa přidá druhý úspěch, anebo druhou nehodu. Nákladem byla družice Alos 4. Někdy se můžete setkat také s označením Daiichi 4. Jedná se o třítunovou družici, vybavenou radarovou anténou. Alos 4 snímá pruh široký 35 až 700 kilometrů s prostorovým rozlišením až 3 metry. Družice díky tomu bude schopna nasnímat ve vysokém rozlišení celé Japonsko asi 20krát do roka. Starší družice, Alos 2, to zvládla jen 4krát ročně. Raketa H3 při svém třetím startu uspěla. Na letošní rok má naplánované ještě dvě mise. Ta první by mohla proběhnout už v září. Devátého července v 1:30 našeho času zaburáceli na rampě SLC-40 motory rakety Falcon 9. První stupeň nosiče byl tentokrát použit po 15. V Atlantiku už na něj čekala mořská plošina Just Read the Instructions. Stage 1 landing confirmed. And there's that call out for our stage 1 landing, which is shown there on your screen. Horní stupeň mezi tím dosáhl oběžné dráhy. Druhým zážehem pak tuto dráhu protáhnul do elipsy. Její nejnižší bod, tedy perigeum, byl 384 km vysoko. Nejvyšší bod, tedy apogeum, bychom však našli celých 69 599 kilometrů nad zemí. Právě na této protáhlé dráze se odpojila družice Turksat 6A. Díky zákonům nebeské mechaniky je pro družici snazší dosáhnout geostacionární dráhy z takto protáhlé dráhy než ze dráhy s nižším apogeem.
Družice se pomocí vlastního pohonu usadí na geostacionární dráze nad 42. stupněm východní délky. Svým signálem pokryje širokou oblast. Od Velké Británie přes Skandinávii, Severní Afriku, pochopitelně Turecko, okolí Kaspického moře, část Ruska, Arabský poloostrov, Pákistán až k západnímu cípu Číny. Družice Turksat 6A je již 10. družicí tureckého operátora Turksat. Jedná se však o první velkou geostacionární komunikační družici, postavenou v Turecku. Července 30. Ve 12.45 našeho času odstartovala z rampy SLC-41 raketa Atlas 5. And liftoff of the United Launch Alliance Atlas 5 rocket carrying USSF-51 for the United States Space Force on ULA's 100th National Security Mission. Náklad mise USSF-51 byl utajený. Mohlo by se ale jednat o družici včasného varování, která možná sleduje také družice na oběžné dráze. Celkově šlo již o 100 misi národní bezpečnosti, kterou odbavila firma United Launch Alliance. Pro Atlas 5 to byl navíc poslední start tohoto typu v jeho bohaté kariéře. Všech dalších 15 raket Atlas 5 už bude vynášet pouze lodě Starliner, nebo civilní komunikační družice. Zajímavá je také skutečnost, že původně měla mise USSF-51 letět na nové raketě Vulkan, kterou chystá právě United Launch Alliance. K přesunu na Atlas 5 ale došlo zřejmě z termínových důvodů. Atlas 5 vyrazil na misi USSF-51 v těžké konfiguraci 551. První číslo udává průměr aerodynamického krytu v metrech. Druhé číslo říká, kolik pomocných motorů na tuhé pohonné látky je připojeno k centrálnímu stupni. Poslední číslo udává počet motorů na druhém stupni. Sedmdesátý díl vesmírných výzev pomalu končí. A já vám děkuji za pozornost. Pokud nás posloucháte na podcastových platformách, možná by vás zajímalo, že vesmírné výzvy vychází primárně na YouTube. Tam je máte i s obrazem ve 4K rozlišení se 60 snímky za sekundu. Za měsíc přijde další díl, který zmapuje srpnové události. Čeká nás možná i pilotovaná mise Polaris Dawn, při které má proběhnout první výstup amatérů do volného kosmického prostoru. Do té doby se budu těšit opět naslyšenou.